V minulém dobyvateli jste viděli Perníkového tátu. Pom pojednává americký TV seriál Perníkový táta. O panu Perníkovi a jeho trampotách. O drogovém dílerovi. Mandelinku Bramborovou. Kterého hmyzu se přezdíval americký borouk. Mandelince Bramborové. Jojo, škodič století. Alespoň dle komunistů. Vypořádali jsme se s Horákovou, Peclem a společníky. Vypořádáme se i s Mandelinkou Bramborovou, americkým broukem. A největšího experta na historii ever. Kde byl upálen Jan Hus? No v Kostnici. Jestli dá v Praze, tak já nevím. Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Jelikož se vám minulý díl celkem líbil, tak si zahraju další, druhý díl. Možná každý víkend vyjde jedno takové video z dobyvatele, takže máte se na co těšit. V minulém díle nám kovář Steelmacher dal první nápovědu, a to kladivo, neboli nápovědu 50 na 50. Plus k tomu tady máme výzvu, díky které můžeme získat více těchto nápověd. Takže jdeme si to přečíst. Použijte pomůcku kladivo a získejte jich 5 na zpět. Takže jdeme na to. Takže soupeři Danule a Papu 40. Ve kterém roce byl v pevnosti IF uvězněn Edmond Dantès, rodina románu Hrabě Monte Cristo? Já si myslím, že 1650... 1815? Ty vado. Ach jo, tak blízko, tak daleko. To je škoda. Takže Papuch 40 obsazuje. Ještě obsazuje. Danule se vybírá Liberecký kraj. Dobře. Z kolika barev se skládá vlajka Albánie? Ze dvou, to vím. Já se v těch vlajkách vyznám, já jsem jako... No, zeměpis má dobrý přehled. Jo? Dobrý. Výborné. Na jedničku. Tak pojďte. Takže Budějovice. Kolik lidí v historii obdrželo 3 Nobelovy ceny? 0. To vím. Nikdo neměl 3 Nobelovy ceny. Já to říkám. Tak co ještě obsadíme? Vysočinu? No a Hradec. Takže máme slušný území. Velmi slušný území. A zatím vedeme. Bitva může začít. Danule už to rozjíždí, dámy a pánové. Danule už to rozjíždí. A nyní je řada na mě. Zkusím... Danulin hrad. Jak se také jinak řekne, nepružný, tuhý, neohebný. Rigidní, dáme kladivo, rigidní. Ano, yes. Steelmacher bude mít velkou radost. Ve kterém století se poprvé objevily mechanické hodiny? Byl jsem blízko. Nebyl jsem blízko, ale měl jsem to stejně. Papuch. Která země považována za kolébku kuňských dostihů? Anglie. Rozhodně Anglie. Yes. Vždyť Saudský Arábie nemůžou žít ani koně. Ach jo. Co dám? Hrad na druhý pokus? Co je Brownův pohyb?
Já nevím, to taky se v tom nevyznám ve fyzice. Neuspořádaný pohyb částic, no. Tak co? Pak u 40. Vypadá to, že internet error, to není zrovna úplně dobrý. Tak chvilku tady počkáme. Ach ne, nepodařilo se přihlásit serveru. To vypadá blbě, dámy a pánové. Yes, jak se jmenoval franský kupec? Sámo. Ne? Tak prosím vás, dovolte mi na to kliknout. Mě zajímá, že se nepodařilo připojit serveru. Byla tradice. No. Denovo to nějak rozjíždí. A pak puch, taky. Kladivou. Dejte žralka oba, jestli nedáte žralka. Já občas přemýšlím, zda ti hráči v dobyvatele jsou skuteční lidé. Dům. No, na Marzu mám dojem. Yes. Kolik částí má noha hmyzu? 6, 6. Šťastný číslo. To mi nesklame. A nesklamalo ani tentokrát. Je tu šance, že to můžeme vyhrát, dámy a pánové. Je tu šance. Tak zkusím něco Ne, no tak to je jedno. Jak se nazývá strojný nástroj z trojúhelníkového tvaru? Balalajka. Yes? Ukradená Mona Lisa. To vím přesně. 1912. Sledujte slavný dny. Doporučuju. 1911, ale byl jsem strašně blízko. Že zrovna tam byl tenhle díl, kdy tam ukradli Mona Lisu. A určitě si to pusťte, je to fakt zajímavý. Co z uvedeného není v druhém... Ano, Coca-Cola. Coca-Cola, Coca-Cola Zero Light. Super, super, určitě ne. Jasný. Uf, vypadá to, že to možná vyhraje. Ale jak se říká, nechval dne před večerem. Pozor, pozor, hrad je v ohrožení. Marioneta. Loutka na provázcích. Jasný. Opět rad v ohrožení. Který plavecký styl obvykle zvolí plavci při závodě ve volném stylu? Prsa, prsa. Král. Já mám raději prsa. Které z těchto slov není napsáno pravopisně správně? Denodenně. Denodenně. Jasný. Ještě v češtině nejsem takový loser. Výborně. A plus tady máme splněnou misi. Takže další souboj v dobyvateli dobojován. Dobrý. Tak to nechám takhle, protože potom se mi to takhle přemění. Pozor, další nápověda. Tentokrát dalekohled, který vidí široko daleko. Tento dalekohled vám může ukázat na správnou odpověď. Aha, skvělé. Takže teďka nás čeká mise s tím dalekohledem. Jdeme další hru. Další hra. Ještě tady nejsou další hry, ale to si potom, ještě to vám vysvětlím potom, až to tam bude. Takže další soupeři, Daniel a Lukis. Proč ty přes dívky, proč si je takhle dáváte, proč?
Ve kterém trimestru těhotenství hrozí nejvyšší riziko samovolných potratů? 6 dám. Já dám 6. Šťastný číslo. A poprvé zklamalo. To jsem vážně nečekal, dámy a pánové. Kolik dětí měla Inčuču, postava z románu Karla Máje? Já dám 3. 2. Ale byl jsem blízko. Oh yeah. Takže celá východní Morava je moje. A Modrásek si obsetí Vysočinu. Kolik hokejistů dokázalo nastřílet? Já dám 6. Když si nevíte rady, dávám 6. Sice mě šestka zklamala, ale doufám, že tentokrát... ne. Kolik metrů podzemským povrchem je stanice pražského metra Rajská zahrada? 100. 100 metrů dám třeba. V tom typování se nějak nedaří, no. Horší by bylo, kdybych řekl, že Egypt je hlavní město Prahy. Proč jsem dostal tu 5 z vlastivědy? Já jsem se snažil, věděl jsem, kde je Egypt. Věděl jsem, že to je hlavní město Prahy. Však mě to Ronald doučoval. Dokonce i řeku Berlín jsem našel na slepé mapě. Ty seš deb... Twist. USA. USA. Ano, ano, ano. Děkuju, děkuju. Jdeme na hrad. Vlaječka na danečka. Vyznavači kterého hudebního stylu se sjíždějí na festival Brutal Assault do bývalé vojenské pevnosti Josefov? Klasiky, klasiky, klasiky. Metal. Jdeme to využít. Vlaječka na danečka. Po druhé, jak silný vítr fouká na měsíci? Žádný nefouká. Kolikátého května? Já bych řekl 6. 6, prosím, nezratně. Jestli to bude jinak, tak... dobře, bylo to polovinu níže, ale... nezradila si. Jak si nikdy nepojmenoval město rozkládající se okolo úžný Bospor? Ne. Sorry, mě vyskakují takhle e-maily. Ve kterém roce se začal vyrábět automobil BMW 1970? 1990. Tři. 6. Teď by to bylo zrovna moje oblíbené číslo. Ale Daneček to ubránil. Takže nevyhnutelně musí přijít Danečkova pomsta. Jakou zkratku má Pražský komorní orchestr? Pražský komorní... PKO. Yes, yes, yes. Modrá útočí. Vlaječka na danečka po třetí. Daneček útočí. Daneček musí. Danečka pomsta pokračuje. Takže vlaječka na danečka.
Teď nebo nikdy. Žum. Jak se nazývá metodu separace látek? Refluxe. Destilace. Měl bych se zopakovat chemii. Teď si můžu vybrat, ale nemůžu. Lukis, vypadá to, se ještě rozjíždí. A jako určitě bude Danečku vrat. No neříkal jsem to. Clown Pennywise. To. Ne. Řekněte mi. Oni... Tak, koho si mám vybrat? Danečka nebo Lukis? Vybírám si Lukis. Co je údajně svatý grál? Kalich Ježíše Krista. Yes. Další výhra. Další hra dokončena. Opět první místo. Yes. Tak, co nám teď budou nabízet? Ale! Abrakadafuk! Pán magie, tak ten mi dá nabídku okřídlená křídla. Ty si zase využívají, když třeba chcete skočit na nějaký nepřátelský území přes nějaký překážky. Tak jo, dáme si ještě jednu a poslední hru a potom končíme. Jo? Další území. Jdeme na to. Kolik základních barev rozlišující čípky lidské oka? Šestku. Šestko, prosím, nesmíš mě zradit. Ve kterém roce získala Marie Curie Skłodowska Nobelovu cenu? Já dám 1940. 1911. Ale byl jsem nejblíže. Byl jsem nejblíže. Takže v pohodě ještě. Čtyři. Yes, bylo se blízko. Uf. Estonsko přišlo z estonské koruny na měnu euro 1999. Dobře, 2011. Byl jsem zase vedle. Moni 2, budem jí radši říkat Momo. Právě začíná svůj tah. Na koho jako první zaútočí? Na Hanku. Použijeme tohle. Jo. Které z těchto měst je dle rozlohy největší?
Moskau. Ano. Kolik již celkem vydal zpěvák Tomáš Kluch z CD? Včetně soundtracku. 12. Třeba. 8. Ale byl jsem blízko. Dobrý. Který z uvedených mužů během zahajovacího ceremoniálu zapálil olympijský oheň? Magic Johnson třeba, to je významný. Muhammad Ali. Dobře. Muhammad Ali je taky významná osobnost. Olovín. Zelenou. Dobrý. Ve kterém roce byla poprvé vydána společenská hra Carcassonne? Já bych řekl 2005. Ano, yeah. 78. To ještě nevycházely takový společenský hry. Čemu odpovídá 1800 sekund? Hodině. Půl hodině. Dobře. Přichází řada na mě, takže dáme si tenhle hrad od Haničky. Jak si nazýval svěrák, který měl za úkol vyslíchanému drtit koleně a kotníky? Španělská bota. Ano. Mučící techniky byly tehdy kruté. Mahénovo divadlo? Já nevím. Brně. Jasný. Jaký je maximální výše, počten se, dám tohle, co mi nabídli prostě, díky čaroději. Ale přesně, jas. Momo už to jede. M.O. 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 Oščík ne, manga ne, Mendelevium ne, molybden, molybden. Ano, ano. Opava. 400 kiláků. Kája Soudek. S Josefem Mánesem. S Karlem Čapkem. Takže poslední území. Dáme si Budějovice. Ze které země pochází pečený vánoční moutník štóla? Slovensko. Německo. První porážka Kvidolanda v dobyvateli je tady. Why are we still here? Just to suffer every night. Takže děkuju moc krát, že jste se na to video dívali. Mějte se hezky, užijte si víkend a zatím ahoj.